Čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa. Je to popravdě ze hry Good Game Gangster. Počkej, natáčím. Jo. Je to popravdě z hry Good Game Gangster. Pokud tady tu hru neznáte, či hodím do popisku videa, můžete se jenom mrknout. To je libová hra. Dostali jsme něco. Co tam nevleze? Co vyhodíme? Co vyhodíme? Asi to. To nás zachrání před nepřáteli. Promiňte, že se mi to seká. Pen na prd. Jo, a pokud byste se ptali, jestli chcete, jestli budu tady z té hry další videa, tak určitě budu. Co budou, takže to je super. Se můžete natočit, možná ještě budu z Hero Zero. Počkejte, se napiju. Takže budu i z Hero Zero. To můžete se taky na to těšit. A že bude dobrý zábavný, takže to je super. Počkejte, já nevím, jo, netáčím. No a takže z této hry budou další videa a zase jo, dobrý. Teď to nesmíme posrat. Teď to musíme dát. Jo, 6. Jo, to dáme jak nik. Ne. Se na mnou zle. I to neplatí. To neplatí. On podváděl. Pardon. Však jsem. Nenormální. Teď to taková ukazovačka, jak se to hraje a takový. Určitě budu z toho takový dobrý let's play. Takže to bude super. Budu mít tady své vlastní intro. Ale chvilku ještě počkáme. Tak budu mít své vlastní intro. Takže tak. No a pokud se vám to video líbilo, dejte like, potřebuje odběr, podpoříte, sdílejte to, dělejte to na Facebooku určitě a hoďte tam nějaký ten koment. A zatím čus.